Jdeme, dělej. Kámo, počkej, jak vypadá, kámo, počkej, stoj, já tě vyfotím. Jo, kámo, já ti to pak pošlu. Jdeme. OK. Otevřu. Běž do Welcome to your night shift at Shop. Nezájem. Otevíráme, vy koko. Tam je kurcou. Kde? Tam. Nebo kdo to je? A Ty jo? zastávky. Počkej. No, co potřebuješ? One for my buddy. Got it. Borec si chce asi koupit. Počkej. Zatím mu ještě nic nedávej. Start víc lavaša. Kde je lavaša? Je tady. Zatím mu nic nedávej. Já se podívám na kameru. Je v pohodě, jestli. Dobrý. Je v pohodě. Tady. Musíme se... Jo, ty už to sebral. Ty to dej sem. Uhni. Tak. Já zapnu grill. Ty vole. Dělej, Tomu, co to je za týpek? My musíme v podstatě poznat, jestli to je anomálie nebo ne. A Dobrý. jak? Že se vždycky podíváš na kameru, a nebo ho vidíš nějak divně. Kamo, on to má. Jestli co? Nech tu kameru, on je dobrý, jakoby. Já už jsem se na něj Bro, podíval. já vním, jak vypadám ze zadu. Jsme close. Start víc lava. On chce ještě jednu. On chce dvě. Put. Dobrý. Nestůj tady, vole! Put. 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 Nestůj tady pořád. Kámo, já to přes tebe nemůžu dávat. Roll. Give. Here's your shawarma. Thanks, man. My nemůžeme skákat, no nic. Bye bye. Bore tam to. Máme 300. Turnon. Wow, kolbásky. Kamo, to jak vypadáš? What the fuck? Ty nevypadáš už. Já ti taky vyfotím. Stůj. One shawarma. Jebko, my se tady fotíme. I'm already late because of work. Tak. Long To shift. je holka a má obličej kluka, je to normální. Time again. At least I'll get some food before heading home. Something else. Night vision. Jo, je to v poho. Určitě. Soda is 50, total 200. No. Get out! To je třeba holka, má obličej kluk. Sorry. Dát víc lavaša. OK. Trošku se bojím. A to je strašidelný, když tě někdo... No, já jsem ještě nezažil, že bych to dal špatně. Ale jako... Jsi prostě zemřel. Kamo, nestojí u toho, ty sra... Ty s... Vem si to! Jo, a ještě jednu. Here's your. Good.
What the fuck, co to? Bye. Počkej. Kámo, burka tam stojí. Čum, ona tam stojí. Pojď ven. Kde? A jo? Ona tam stála. I work at the gas. To prdel. Give me Ono tam něco venku bylo. Tak zdar. sure thing 150. Asi je v poho. Ne, není. Dej night vision. Ne, počkej. Otevři a dej night vision. To je kde? Hej, ne. Podívej se na tu kameru a dej night vision. Night vision. Ej. On tam není. Právě. Dar, vole. Pojď za mnou. You close right when I Oh walk up. hell. What the fuck? Co to je? O kurva. Co to bylo? Kámo, už je 1 ráno. Nikdo není. Je dobrý. Nebo ona je dobrá. Not grilled, please. Sure, that will be 350. Jo, ta je dobrá. Nechce 2krát, nebo co? Jo, ona chce 2krát. Já to udělám. Jo, zatím se beru maso. Aby. Kámo, my bychom byli skvělí, kdybychom to dělali, že jo? Jo, ona chce ještě. Here's your shawarma. Thanks. My friend's waiting outside. Outside, ok, jdeme kouknout se outside. Mě zajímá. Tady nikdo není. Ona jde tam. Borec jde nějaký ožravačů. To je děda. Kámo, já myslím, že to je ožrava. Ale kámo, jak chodí? Ne, asi. Je dobrý. Co potřebuješ? One power bean. Bust. What is that? On fakt není normální. Kam? Pass as you said. Ne, já si nějak nemocný. Proč vole mluví takhle? Jo, hele. Novus Wycatchvids. To je typický dědek. Vůbec kolik ti umodně, ti umodně. Už jsou vole 2 ráno. Trošku se bojím na 3 ráno. Proč? No.
3 ráno. Není úplně normální číslo. Dobrý Počkám, den. až někdo přijde. Tak. On je normální asi. One shawarma. One shawarma. Don't grill it. Don't grill it. I like. That will be 150. Nemáme tam dát grillovaný. Tak on to dělej ty, tak on to tam budu povážet já, tak on tady. Tak. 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 Ty hajzle! Stůj! Ty sra... Hej, hej, ty vole! Přestaň! Ty vole, já byl u konce! Běž do prdele už! Do it. Go. Just do it. Perfect. Just how I like it. Have a Hele, auto. position for you. O, Yeah. někam asi půjdem s ním. Co když jeba? Ahoj. Já mám 300. Já jsem mu asi dal 1000. Já mám... Kam jdeš? podívat se, jestli někdo nejde. Vole, zase nějaká bába. What the heck? One shawarma. To není normální. Since lunch. All right, that will be 100. To mi postral. On je Seriously, you just koslivec closed my prostě. face. I've been starving all day. Prej umírá hlady. Počkám tady prostě. My čeká. What the... Ho ho ho. Ho ho ho, Merry I Christmas. smelled your food from very far away. Počkej, ne? A high long trip. Ne, on je dobrý. Počkej, ne. Hi. Bye bye. This year on the naughty list this year. Ono se mu něco klepe v tom... Odešel. Ono se mu něco klepalo v tom pytli. Ne asi, to byl asi nějaký člověk. Mm. Ale ne, lidi, fakt to nedělejte. Pustil jsem rádio. Make it fast. No grill. Je dobrý. Sure, 150. Kámo, tady máme party. Oh! Get out! Koukal jsi na kameru, že jo? Právě. Ty vole. Koukni se nahoru. Ej, já to líbu. Ty jak chceš, já to líbu. Ne, prosím, ještě tady zůstanem. Já to líbuju. Ne, to je strašná sranda. I need one shawarma, please. Buď rád, kámo, že se znaleko, to já jsem se tady vogy připosral. Ty jsi ho viděl, já ne, a já jsem byl přímo naproti jeho. Well, your shawarma is worth the risk. Got it. That will be 150. Just a moment. It will be ready. Ej, jdeme to líbnout a třeba něco lepšího. Ne, ještě ne.
Mně se to totiž nějak nechce dělat. Je normální? Počkej. Jo, jenom má plešku a to je asi normální. Počkej, to je dědek, který... On je nahý doslova. Že jo, on byl docela nahej. Tak dávej. On se kouká na tebe. On se kouká na tebe. Thanks. Now the shadows don't look that bad. Jak? Taky se ti to opozdilo. What the fuck? Ladies and gentlemen, step right up and В Гарри открылся новый магазин «Панда». У меня, конечно, очень маленький. One shawarma, please. Late dinner? For me, yes. My kids already ate, but I skipped. Can't cook after today. That's 150. Jo, v poho. Já jdu pustit zatím telku. congratulations. Nedělej tam to. Split second lunches. Get out. OK. My nemáme jeden ingredient. Here you go. Dobrý. Thank you. At least I. Není tady už něco? Kámo, tohle to byl teprve první den. Go to bus stop, OK. Počkej! Rychle. Už tady nechci být ani sekundu. Já vidím, jak tady tygo na nás něco vyjede. A co teď? Jsem se vylekal tebe. Co? No. Doslova, čeho čekám? Na co čekáme? Na autobus. Který... Kdy přijede? Nevím. Nevíš? No. Schválně bude zítra ten dědek, nebo ne? Jo, schválně. Kámo, jak vole mluvil. že jo. Ne, ale já myslím toho dětka, co je tam nahoře. Jo. My jsme něco zapomněli vypnout. Pojď za mnou. Musíme tam. Musíme tam. Light. My jsme zapomněli turn light. Hej. Kde jsi? Ty je... Vypnul si. Pojď se mnou, já nevím, jak se to dělá. Dělej. No turn light on. Teda off. Jezdí turn light. Musíš vypnout světlo. Kde? Tady. Tak. Běžíme. Počkej, já tu čekám na autobus. Aha, na svoji smrt.
No právě mě zajímá, co se stane. A nebo to auto. Aška, jakože nedá se to. A lidi, nedělejte to, jo? Čekáme. Vypnu si všechno. Tak se pojď podívat. Jdem. Jo, jdu. Čum. Jaha. Co máme jakože udělat? Jdeme. Kde se šel tady? Aha, už tady máme být. Asi. Teď je 7 ráno, vole. Hej, já to líbu, proč já ani nevím, co máme dělat. Tak tady chvilku počkáme. Ten dědek se kouká na sebe. Kam? Hej, já to líbu, ty jak... Počkej. Kam? Neotáčej se, on je za tebou. Kdo? Ten dědek. OK. Vyfoť to, jak je za mnou ten dědek. OK. On je fakt za mnou. Jo, on tam fakt je. A pošli mi to hned. Počkej. Jo. Ne, on zmizel. On zmizel. Jo. Můžu se otočit? Jo. No nic. Takhle tam byl na té sedačce. No nic. Já teda vypadám dobře. Tak pojď hrát už něco jiného. Počkej, zkus se připojit na mě zajímá. A co? Zombie RNG nějaký. Ne, to ne. Já nemám rád RNGčka. A nebo SCP 3008. Jo, ne, Proč? já nevím. Hej, pamatuješ, jak jsme tam postavili mega hezkou bejsku, jak jsem tam pak spawnul toho Kinga, oni nám to tam... A nebo Escape Tsunami for Brain Rots. Jo, OK, ale to neznám. Já bych teď už nechtěl horor. Ne, to není horor. Teda možná. Ne, jako vůbec nechtěl bych. Však to není horor ani. A já už taky nechci horor. No já vím, no. On mi někdo dal 6-7. Který... Oh my god. Je to toho. On mi někdo typu dal 6-7, který dává za sekundu 136 miliard. Miliard? Jo. To nemůžu připojit. Ach jo. Bobby. Já mám 167
Já mám 167 speed. 6, 7, Nemůžu připojit. No nic, Bobby! Bobby. Bobby. Travavero, travava, orcavero, orcava, cacto hipopotamo. Cocofato, elefanto, bombardeo. No tak. Avio, spioniro, gorubiro, truimero, truicina, ballerina, cappuccina, arriva. Bobby. No tak. Bobby. Víš co? Já se prostě připojím na tuhle hru. Bobby. Znovu. Sara? Ale to není možný. Saj? Běžím. Jak dostat rychlost? Kde? Že jsi na ně připojil? No. Škoda. Jo, speed upgrades. Saj? Kámo, já jsem tady jednu porku, já jsem jí dal baseballkou a slapnul jsem jí a ukradl jsem jí ostrahu Ritos v té hře. Tyjo. Já jsem prostě nejvíc hodnej. Kolik dává aspoň? Počkej, já si ho musím upgradenout. Upgrade, probíj. Teď dává 3, teďkon dává 3,5 miliard. Kdo? Ten ostrov Ritos!
Mám pipi kiwi. Co jdeš? To samý co ty, ale na jiném serveru. Ne, bro! Kámo, jak já jsem natočil video z toho hororového Minecraftu, tak jsem se málem podělal. Hej! Jsem si vzal 6-7. Saj! Ty sra... Já se jdu podívat na své video.